Šalvere, jak sele, že? Opečený, jo. Že jak salátku opečený. Mášku, prosím. Jej jsme tam, Míško. To přijde. Já si zapiju. Mě to je. Neserně! Já se potřebuji. 500 metrů. 500 metrů. Ještě může řvat, tak ještě se jí tak nechce. O, pane bože, pane bože, pane bože. Nevěřící věří na jedno. Ježíši Kriste! Jo, kec. Dívej se, tak tam už bude. V auto, kostele, super strom a tam se super čí. Tatko, já si porodím za chvíli. Nech toho, Katko. V tomhle městě přesně budeš sám. Počkal, zbyla Já fakt rodím asi, co mě dám? České mezinárodní nechce. Mašku, prosím, zastav. To bude Zastavit. Mašku! Říkám, ještě se tolik nechce. Až se budeš přečíš, to bude vypadat. Já už vidím cedule, už ti kdy to bude. Tady někde bude Ale ještě tě uklidím. První bývá po 5 Tam má jenom 2 autobusy a tam je minimálně 20 pát, takže... Já jdu klidně i před autobus, takže to je jedno. Dívej se, kila. Půl kilometru. Ježiš, dělejte! Pomoc! Tam už svítí, dívej. Měsíc, ale... Světýlko jak do pekle, mámo. Vystupuje za těma dveřima, ale To tam si otevření oknem. Je! To je příjemný, že na to bučáčku. Jo, pátek, to je jako kejle, že? To se přepe trochu. Víš, už si vystoupila, abys to stihla, mama. Ne, nech toho. Už tam jsme. Tak dobře, ještě raz Už jsme tam, dívej se. Už jsme tam. O můj bože. Já bych zdrál. Leď! Pomoc! Jdeš. Si máš svejter, a co víš? Když tam bude další ženský, když se mají nedostaneš. My jsme tady, já jsem to zvládla, chápu. Místo opít od toho, to by se hebne, vole, páskatý cévka. Tu kabelku, ven tu kabelku, dělej, jen tu kabelku. To by si možná nevěděl. Hej, prostě, Jasně. Klidu, záchodek, cigárko, nakupte si, co potřebujete a Pivo! dělej, já budu před tebe, jo. Dělejte! Komu se chceš? Od začátku až do konce, ty vole. Připíče 2.